reálně do píči to jako ty lidi, kámo, čekali jako co? Že tam jako přijde Vláďa, kámo, a bude tam komentovat jak Carlos Vémola? To je úplně jasný, že bude, kámo, Vláďa má prostě svůj styl, chápeš to? A ten jeho styl ho dostal tam, kde je, kámo, a on prostě nebude tam komentovat zápasy jak Carlos. Nebo jako Lesy svým způsobem. Jo, ne, prostě on je tam právě od tohohle, aby měl ty své hlášky, aby to lidi bavilo, a mě pak úplně vysírá, když tam někdo v těch komentech píše, Jíra zpátky, to neumí, víš a to. Mě třeba hrozně baví, jak dodal tomu Clashi ten drive i ten Lesy set. No právě, jako to je top za mě. A mě úplně vysírají tím ty lidi, jak mu tam vole hejtěj, fakt přijde, že ty lidi neumí nic, než furt hejty, ty vole. A kdyby tam aspoň byl konstruktivní jako nějaký názor, nějaká kritika, jo, ale mě prostě přijde, že ty lidi jsou úplně vyjebaný v hlavě. Prostě někdy to, co oni píšou, ty vole, to je, prostě nevím, je to fakt střelec, to, co si bude. Vypadalo to A říkám, a jako jednomu z má fakt přeju ten neúspěch, co má, protože si fakt zažil sračky v tom životě. Fakt mu to přeju. jako kdyby